stále trváte na tom, že chcete dostat trest smrti? Když mě popraví, můj čin bude mít větší cenu. Vážení, prosím, abyste přijali tento list jako dokument. Po 13 let vyrůstám v pařátech takzvané dobré rodiny. Jsem byta a týrána. Oběť dospělých a hračka školních dětí. Vím, že jsem psychopat. Mám přezdívky. Dračice, mumie, nalomený anděl, spící pana. Moji trapiče jsou nemilosrdní. Jsem zrůdný člen stáda a černá ovce rodiny. Nemám přítele, nikdy mít nebudu, upadám v zoufalství a výsledek. Útěky ze školy, z domova, ze života. Ale Olgo, ty nejseš moc zvyklá zdravit lidi, co? Psychiatrická léčebna není určena pro odpočinek, je to nemocnice. Hepnarová si fakt nechutná. Pořád mlčíš. Vidím, jak se oblíkáš, pořád nosíš kalhoty. Celá umaštěná smrdíš volejem. Terapie není krátkodobá záležitost. A čum? Na sebevraždu musíš mít pevnou vůli, holčičko. Toto je můj rozsudek. Já, Olga Hepnarová, oběť vaší bestiality. Odsuzuji vás k trestu smrti přejetím a prohlašuji, že za můj život je x lidí málo. Děkuji. V Praze 1973. Olga Hepnarová. Proboha ženská, co jste to udělala? Vám se lhali brzdy nebo co? Vy jste za volantem usnula? Ne. Udělala jsem to schválně.